No lidi, dneska bych vám chtěl ukázat hru Counter-Strike Global Offensive mobilní verzi. Je to oficiální, takže by to mělo být. Tak já se připojím na Inferno. Jo, bude to vypadat teda hůře než normální hra. S tím asi nic už neudělám, takže si vyberám CTčko dobře. A jsou tam identické mapy, akorát, že jich tam, jako, jsou tam asi, je to v betě, jsou tam tři mapy, teďka, takže zatím je ještě moc není, a je to oficiální hra od těch výběr. A můžete mi napsat do komentářů, co byste chtěli dál za hru, a jestli byste chtěli, abych natáčel tuhle hru dál, a uvidíme se. Takže, jak vidíte, je to identický. Jo, takže hrajeme za CTčka. Máme klasický spánek. A jsou tady jiný, ty defaultní postavy. Že třeba u těch CTček jsou ty klasický, jak znáte. Třeba zda z dvojky. Ale tady ne. Jo, laguje se to trochu, protože jsou servery v Číně. Jo, takže... No tak už jsme zase zpátky, předtím Nitro si spadla hra, takže... Teď jsem na to neříkat neměl, nebo v tom rozdíl moc nebyl. A to ano, už jsem než je zpátky. No, jako hru bych odnotil zatím 8 z 10, protože docela padají se. Doufám, že už jsem to nevadne. Mám FPS. Takže jinak jsou tady skiny zadarmo, takže jinak bych nebyl přeskinovaný. Prděle, proč se mi hra? No jak vidíte, že je to do polici. Chtěl jsem říct, že nic nejsou přizpůsobený, takže já jsem to musela bubat. Nebo já tady ty FPSka můžu jít dolů. Protože přece není to CSGO, že jo. Takže příště bych si na to nabil mobil, protože já mám
skoro vybitej a trošku mám předat, jo. Takže příště se na jsem připravil nějaký. Určitě se zkusím týdě sluchátka, protože jsem je zapomněl doma. Já teď nejsem doma. Jsem u táta, takže... Jakoby dám vám do podpisku vlastně stažení téhle hry, abyste ho mohli vidět. A když to se mě zeptejte, když vám něco nebude jasný v komentářích, ok? Takže já jdu odsud. Bych naše mohli stihnout, jestli jsem mrtvej. Takže tohle by dnešní ukáz, tohle by jakoby ukázku scénáře mohlo ukončit, protože nechci z toho dělat nějaký další video. We can do this.